do mě nepodobnému mému. Žil mu, že mu žosu clem naložil, v tom domě všichni spali jsme se mu, že už si nás sám naloží. Do nádobí by mu umil nebyl, na něj je šitá zástěra. To dnes si říká, jaký byl debil, přived si domů Führera. Pan Topel miluje svou ženu, a na dopla, pana kopla u bazénu. Pan Topel má svou ženu rád, pana dopla, pana kopla na velikost vína. Sophie, udělej hurá!